Ady, gratulace k 20. brance v sezóně. Jak ti to zní? Věřil bys tomu před sezonou, že můžeš dosáhnout na tuhle tu, řekněme, magickou metu? Tak v první řadě děkuju a před sezónou asi neřekl bych si to, ale ještě před sezónou jsem se neměl, nebo nikdy jsem se neměl za nějakého střelce, takže jsem rád, že to tam padá, něco jsem asi v sobě objevil, nebo nevím, jak jsem si začal věřit, takže jsem rád, že to tam padlo, ale je to sice pěkný, ale tak jedeme dál furt, ještě nás čeká 5 zápasů a my víme, o co hrajeme, takže jestli ta sezóna dopadne dobře, tak pak až si teprve můžu nějak víc gratulovat, ale teď je před ní to, ten týmový úspěch. Ty jsi v sobě možná objevil právě tu střelu z první, konec konců i v extraligových nej se ti hodně dařilo a těch gólů z toho padlo, řekl bych, i většina. Pracoval jsi na tom třeba přes léto, nebo kde se to vzalo tak najednou, že tohle je prostě teďko tvoje parketa? Tak já nějak už dlouhodobě na tom trošku pracuju, ale letos jsem se na to zaměřil a po každém tréninku si tam vezmu nějaký puky a střílel jsem si a ještě nesmyšlený, ale tak jsem chodil sám na ledy a nějak jsme tam pilovali s Eddiem Craiglem, takže za to jsem mu rád, že mi to s tomhle pomohl a tak asi takhle to zhodnotil. Druhá věc jsou samozřejmě přihrávky, protože na ten one-timer ji musíš dostat, tak co říkáš na ty Plekyho pasy? Jasně, tak bez Plekyho bych byl na polovině gólu, co jsem teď, takže jsem rád za to, že nám to klape ta přeslovka, že mě Pleky vždycky najde a musíme jít prostě dál, no, ještě máme 5 zápasů a snad ještě něco přidám. Tahle situace Plekanec na Kubíka, ta tam dneska byla, gólem to neskončilo, ale gólem skončila zase jiná, jak bys jí popsal? Tak tam výborně Martin Kehar stěl, já jsem mu to přenechal, tam našel kluky do prázdní brány, jak se odrazilo do brankoviště a byl tam zmatek, golman vlastně nějak ležel na zádech a odrazil se to ke mně, tak jsem to tam prostě napálil, nějak jsem nemířil a propadlo to tam, takže vlastně kluků práce, já jsem to jenom zakončil. A nebál se třeba, že právě jak se tam golman už plácel na zádech, že by tam mohlo být brankoviště nebo něco, že by ten gol třeba neplatil? Tak i kdyby neplatil, tak já bych to vystřelil tak nebo tak, protože prostě chceme dávat góly, chceme jít do brány, takže jsem to zkusil a asi to bylo podle pravidel, takže gol platí. Ve třetí třetině v přesilovce si tak trošičku namazal na únik, tam ti asi hodně zatrnulo v tu chvíli. Jo, tak stalo se nám to v Pardubicích úplně to stejný, takže jsem jasně nebylo to úplně skvělý, bál jsem se trošku, ale kluci to výborně dobrusili a pak jsme měli ještě nějaký šance, takže díky bohu za to, že jsme to udrželi. Jak tu výhru hodnotíš z týmového hlediska, zejména po té obzvlášť bolestivé porážce ve Zlíně, ale i po té prohře v Olomouci, bylo hodně důležité si na to zase sahnout zpátky? Jo, tak je vidět, že prostě každý ten zápas se zvedáme. V Olomouci ten zápas, myslím, že jsme 2/3 prostě hráli vyrovnaně a třetí třetina nám to tam napadalo, ale jinak každý ten zápas hrajeme vyrovnaně a je vidět, že prostě se zvedáme, že ten tým víme, o co hrajeme a snad to bude přinášet o co dál. No, týden dva zpátky už jsme se pomaličku dívali po 13. místě, teď to možná zase chtělo trošku se vrátit nohama na zem a dívat se spíš pod sebe. Vy dneska za 3 body výhra, Zlín prohra, to znamená téměř hotovo, tak je tam ještě třeba pokukování po tom 13. místě nebo v tuhle tu chvíli příprava na baráž? Tak samozřejmě je to ještě 5 zápasů, může se stát cokoliv. My můžeme 5 zápasů vyhrát a ty týmy, co jsou na 13. 12. nemusí nic vyhrát, takže furt je to reálný, ale my nejsme nějak v oblacích, jsme nohama na zemi a jsme rádi za to, že jsme se teď utrhli zase o 3 body dál od Zlína a prostě se připravujeme na závěr sezóny, ať už bude jakýkoliv.